se týká toho utkání, tím, že jsme ho vyrovnali v takovým čase, jakým jsme ho vyrovnali, tak samozřejmě musíme to brát a musíme být spokojení. Na druhou stranu si myslím, že jsme si to hrát určitě nezasloužili, jo? Protože si myslím, že také domácí měli dost příležitostí, taky my měli příležitosti. Ten fotbal byl dneska, bych řekl, strašně živelný. Trošku tomu samozřejmě napomohl i ten terén, protože byl těžký. Viděli jste, že na obou stranách hráči, byť si myslím, že to obutí měli vyzkoušené, tak byly pasáže, jedna nebo druhá strana prostě uklouzla, i ten míč byl strašně těžko ovladatelný, takže když třeba jsem se na ty hráče čertil, že jsme některé věci nezvládli, tak myslím, že jsem mu pomohl ten trenér, říkám, bylo to těžké na tu kontrolu pro obě dvě strany. Myslím si, že pro diváky asi zajímavý, protože se hrával do samotného závěru, říkám, těžko počítat, jestli měli ho dvě nebo jednu nebezpečnější příležitost šanci víc domácí, nebo jestli můžeme počítat tam tyčku v prvním poločase, nebo v závěru toho druhého, kdy se nám to tam kurilo z jedné strany do druhé a dokázali jsme to prostřelit. Takže já možná, kdyby to někdo spočítal na šance, možná o jednu, o dvě asi víc domácí, ale přesto znovu řeknu, že určitě jsme si bod tady zasloužili. Podobný zápas jako na můj vkus hodně předešlejch, kdy nedokážeme vyhrát. Samozřejmě první poločas jsme hráli dobře, krom nějaký desetiminutovky v závěru poločasu, kdy jsme byli zbytečně zbrklí na míči, ale do té doby jsme si vypracovali šance, dali jsme krásný gól, soupeře jsme do ničeho nepustili až na náhodnou tyčku. Samozřejmě do druhého poločasu jsme chtěli jít stejně aktivně. Myslím si, že jsme aktivní i byli. Vypracovali jsme si spousta breakových situací, ale na mých hráčích bylo dneska vidět, že mají v hlavách obavu o výsledek, strašně chtěli vyhrát a to nám svazovalo nohy. Vyvrcholením byla neskutečná branka v 92. minutě, kdy nás to a už po několikátý individuální chyby připravili o zasloužený vítězství. Děkuju, Romane. Dotazy? V první řadě mě to mrzí z toho, že se dostáváme a fakt opakovaně do situací, v kterých takovýhle zkušený místo být nemusí. Jednoznačně úplně ze všeho nejvíc mě mrzí to, že nemáme tři body, protože jsme je chtěli, ale my jsme hlavně potřebovali. A Míša Špit, já být na jeho místě, tak dneska asi rozbiju kabinu, protože my jsme si dneska zasloužili vyhrát a my jsme prostě nevyhráli díky nám, ne díky soupeři, takže z toho pohledu to bolí dvojnásobně. Děkuji. Další dotazy? Jine? Potom? Tak, prosím. Nerozumáte Michal Kabinu. Míša ne, Míša je hodnej inteligentní kluk a on se tý nuly dočká, ale bude si muset společně se staršíma hráčema se mnou sednout na to, kam se řídíme, jaký máme charakter některých hráčů, protože ta chyba pramenila z toho, že hráč jde do zápasu uražený. Myslíš Božák? Koho jiný? Prosím. Já jsem jenom chtěl ještě, jestli byste mohl, která, jak jste jíl do poslední situaci rozjít, proč to nešlo, jste mohl zkracovat, že ho zbytečně, protože to dále. Cokoliv, tam byla zbytečně hektika, samozřejmě pro obranu následně už to bylo strašně těžké, protože obrana jde ven, ví, že je konec zápasu, jednoznačně spolíhají na to, že to jejich spoluhráčů hraje, bohužel se tak nestalo a potom ta situace je těžká, těžce branitelná, jo, protože jak dostanete takhle přihrávku do couvající obrany, tak to je prostě, buď to trefí našeho, anebo jejich, bohužel to trefilo jejich, takže tam bylo klíčová ta ztráta a samozřejmě řešení podle mě těch způsobů bylo několik.
Stačilo podle vás klidně podržet ten balón jako většinou? 92. minuta přes, to už musí takovýhle zkušený hráč vyhodnotit. Zase na druhou stranu, já jsem dalek toho, abych za tohle hráče chtěl linčovat, ale opravdu si musíme zamyslet nad tím, prostě Jablonec vytváří takové podmínky pro hráče a být šestý, sedmý, osmý, prostě my tam nechceme být a ani nemůžeme, takže to si musíme vyhodnotit. Ještě? Možná to bylo zbytečnější ten zákrok, že byl těžký terén. Já to beru tak, že to je profesionální hráč, který tohleto prostě musí zvládnout, hektika na hektika, opravdu mě mrzí na celém tom druhém poločase, že tam je spousta situací, kdy je vidět zbrklost a pramení to určitě z toho, že chceme být úspěšní a možná, že i to nám trošičku svazuje. No.